Ale zdravíčko, loutkáči. To je ten... Městský klaun. Co tu on dělá? Co pak se děje, Pinokio? Bojíš se klaunů? No dovol, ty jsi mi právě... Přiřazené jméno. Pinokia? To není tvoje jméno? Moje jméno je Spamton G. Spamton. No alespoň mám, Nosní dutinu. na rozdíl od tebe, No, alespoň nemusím cítit tvůj obchodní zápas. kde Zlatý krucipísek. to vůbec jsme? Věřím, že jsme v Leitnerově kapse. Všimnul jsem si toho, když jsem se zbudil. Uhihi, atrakce. Rozhodl jsi si to nechat na později. Využívá cukrová vata byla přidána do tvých předmětů. Cukrová vata. Potom byli oba rozdrcení cukrovou vatou a Jevlej mohl všechno sníst. Zdravím, pane Kostlivče. Nechtěl byste si se mnou zahrát hru? Oh. Ne, díky. Ale hej, místo toho si můžeš hrát s mým malým vrážkou. Přeci jen by mohl poznat nové kamarády. No a jakou hru to vlastně budete hrát? No, není to nic zvláštního. Je to jen jednoduchá hra s čísly. Pokud tvoje životy klesnou na nulu, prohrála. Jako bych tě to sakra nechal udělat. Ještě jednou řekni tu blbost a budeš... Krutý. Proč? Já jsem jenom chtěl hrát a bavit se se všema. Proč na mě musí být tak zlý? Protivo, řeknu to svému kamarádovi. Co s tím týpkem sakra je? No, koho to zajímá? Možná je to prostě nějaký podivín. Tady je. Zeptal se z Jevla, jestli Sens udělal opravdu něco tak neodpustitelného, kromě spřátelení s tvojí mámou. Ano, dal mi facku. Oši, opravdu to se zatovat takhle daleko. Opravdu to takhle musí skončit? Sledovat lidi, bojovat je zábavné. Takže takhle se lidi bavili před lety, co? Upřímně, zajímalo by mě, jak lidi mohli žít tak dlouho bez televize. Jen se na sebe podívej. Tak staromódní a repetitivní, dělat ty stejné triky pořád a pořád dokola. Nechápu, jak lidi neumřeli nudou během těch časů. Je to prosté. Lidi mají rádi moji společnost, protože jim přináším radost a svobodu. Zatímco ty jsi jenom hlasitá krabička, jednoduchý nástroj, který používají, aby se zaneprázdnili od toho faktu, že jsou uvězněni. Říkáš mi nudný, ale na rozdíl od tebe já nepotřebuji ničí svolení. Na to, abych se bavil, ty jsi otrok svého publika, vězeň, který se nedokáže osvobodit od svých nejistot a žije jenom skrz oči druhých. No, já... Mohli byste ošiku a držet klopačky? Snažím se tady stáhnout Fortnite Skibidi Toilet Collab na vkrysu počítač.
Je to pouze jednoduchá hra s čísly. Ale s tebou, smeďáku. O, fakt pěkný, pošťáku. Jak zdvořilé od tebe. A dost! Jo? A dost, já to řeknu. Tak dělej, řekni to. Jseš sliskej. Wow! Aha, jo. Ty seš fakt něco, opravdový záhul.